Bobku, nezlob. Daisyno. Daisyno. Já tě vidím, ty netvore. Tak. Přátelé, půjdeme na to, co říkáte. Půjdeme se opět na chvíli trápit. Když jako já... To je... Když jako já říkám trápit, nevěř toho už, tak. I když já říkám trápit, ale už to jako prostě není pravda. Kový S07 mi začal sledovat, díky moc, toho si vážím. Tak jo, chat funguje, vše by tedy mělo fungovat. Protože kdo sleduje tyhle streamy, ať už naživo nebo záznamu, tak jistě ví, že ta hra je zřejmě můj nemesis. A Braze Hojku, zdravím tě, ta hra je asi můj nemesis, ale pomalu a jistě se prostě posouváme, zabijíme bose. Zrovna včera jsme zabili dalšího jednoho z hlavních bosů. No a dneska už nebudu zdržovat, zapnu to a dneska by jsme měli zkusit dojít k nějakému Kongovi nebo k někomu, což je prý jeden z těch nejtěžších bosů ze hry. Uvidíme, jestli k němu vůbec dojdeme. No a zkrátka půjdeme na to. Dnes půjdeš na Konga a Praze Hojku, přesně tak, uvidíme, jestli k němu dojdeme. Teďka jsme vlastně tedy v lokaci, kterou ještě neznám, takže uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. No a nebudu zdržovat, přátelé, jdeme na to. Ještě jednou vás tady všechny vítám, ať už si co koukáte na život, tak koukáte záznamu na YouTube. Fitness Feťák, zdravím tě. Tak šup na Konga. Jasný, kámo, zkusíme k němu dojít. Já teda... Nevím, jestli jdu správně, protože tady je víc těch cest, jsem koukal, ale určitě k němu. Dneska dojde a uvidíme, jak to s ním půjde nebo nepůjde. Venco, zdravím tě, kámo. Takže zkusíme se vydat třeba touhle cestou. Jdu na špatnou stranu, aha. A co je teda tady, když už jako jdu touhle stranu? Tady taky je nějaká lokace nebo něco? Nebo počítám, že tady nebude, ne? Jako... Slepá ulička. Takže tu mám jít pak později, jo? Mistře Mence. Zasněžená krajina jako vypadá pěkně. Tudma se mám vydat teda později, jo? Chápu tě správně. Se sekírkou. Tady je to jezírko. Počkej, jezírko. Takže jako odsa jsme přišli. To se mi nezdá, ne? Ale dobře, budu tě poslouchat. A nebo jako tady je taky nějaká část mapy, kde jako půjdu později, nebo... No, uvidíme. To podplaveš a tam je ten bezhlavej magor, na to je čas. Dobrá tedy, takže jdeme na druhou stranu. Čili... Krakene, zdravím tě. Čili jestli to teda... Chápu správně, tak... Počkej, my jsme přišli tady z vrchu. Takže mám jít... Tady, jo, na druhou stranu. Endlesy, zdravím tě, Endlesy. Jste jaký teďka, ne? Celkem dlouho nebyl. Nebo byl, jenom si to nepamatuju. Dobrá, takže uvidíme dneska Konga, uvidíme dneska tyhle Black Wolfa, nebo... Já zavítám jsem tam pouze, když tě náhodou chytnu, tak jsem rád, jasný, Endlesy, já jsem rád, když se tady občas objevíš, kámo. Tak. Vím, že mi kdo si psal, myslím, že Doom, že tady ten Kong, boss, ke kterému teďka jdeme. Teďka mám jít tady nahoru, nebo tam dolů. Takže ten boss je jeden z nejtěžších, nebo jako pro něj, že byl ten Kong jeden z nejtěžších. Uvidíme tedy, jestli to tak bude platit i pro nás. Odkud po mně kdo střílel? Necháme ho tam, zdrháme. A je tam dvakrát. Kunk je tam dvakrát, je parchan debilní. Kurva.
Počkej, kudma teď? Tam vidím nějakou cestičku, ale tam asi nedoskočím. Semeno na další hilt. Když to jsem si ani nevšiml. Tam mám pokračovat, ne asi. Počkat. Odtud jsme přišli. Odtud jsme přišli, takže sem. A nic není, takže sem. Sem. Ne, tady je. Tyjo, nechci strašit, ale nebude tady mezi těma skálama ten obří had. Hej, ten obří had už tam, vím, že tam už jednou byl, ale jako nezabil jsem ho. Kurva! Kam mám jít? To mám skočit tady, já tam přece nedoskočím. Mencner, radši mi napiš, kam mám jít dál. Ty vole. Tam je taky kus nějaké cesty. Či to mi neříkej, že tady budu bloudit hned takhle na začátku. Tady asi ne, že? Asi tady, ano. Dobrý. Počkat! Tady je mrtvola. A tu dma jsme šli, nebo nešli? Hej, musíme se nějak zorientovat. Dobře, zorientoval jsem se úplně na hovno. No ale tady druhá cesta je tam, kde jsi mi říkal, že nemám jít, menc, ne? Druhá cesta je tady, nespletl jsi to teda náhodou. Typče, já vypadám úplně jak nějaký Kentus, vole, bezdomovskej. Dívejte se, jak vypadám, ty vole. Tam někde, jak si byl, tam bude ještě jako jiná cesta. Tak tedy hledejme. Dobře, takže odsaď. Tady to jinou má nevede, koukám. Takže asi tady. Dobrá. Jo. Dobrý. Kurva, kdo tam je? Někdo mě zahlídl.
to má za bazuku borec. Jdeš do prdele. Ty vole, to byl jakýsi tady. Dobrý, ale jako máme ho. Okidoki. Takže teď zřejmě jdeme správným směrem a dívejte se, checkpoint, to je dobře. Ale jako může to být známka punku, že se bude něco blížit. Takže tady výzobem. Vítečně? Tak, další posun. A to chceš? Did die. Tak, jump everybody. Ty píčo. Tady jsou, vole, sniper rifleři jak svině, vole. Tak máme tady, přátelé, bose, ale bohužel, takže kupuji, jestli se dneska ke Kongovi dostanem. Bum, takhle už mě jednou zabíjel. Jednoho takového podobného parchanta už jsme zabíjeli. Jsem mačkal, ale kurva to, naštěstí tady hnedka checkpoint, dobrý, no, takže tady máme prvního minibose, kterýho musíme killnout. Tam je problém trošku ti snipři, co jsou všude možně, no. Už to čtu mence, ano, tady zabiješ minibose, pak to musíš prosprintovat, jasný, kámo. Pokusím se, příteli. Tak mi drž palce. Beru mu mencne tady tomu nějak tu první tečku, aniž... No, víš, jak to myslím. Krypl s tou střelbou. První tečku jsme mu ubrali, ale bohužel on má ještě jednu. No. Luboši, zdravím tě. On došáhne strašně daleko, já jak vidím, že udělá tuhle pičovinu, tak se snažím utýct, ale on mě prostě chytne retard. Jako zabít půjde, to můžete vidět, ale se s ním, ty vole, akorát najebem. S kriplem debilním.
tak cajím. Jo, buchuje si dneska k tomu Kongovi dojdem, když jsme se fakt nejevali celou důle s tímto píčusem. Tam seru ještě ti blbci, kteří střílijou, ty vole, že tady musím být víc v pozoru. Já se musím zas naučit jeho pohyby. Ne, hej, on někdy to udělá. Zdrhní. Vyhýluj se. To je píču, vole, ale tady s tím. Jde do prdele, koko. Nechtěl. Už mám teď tak málo HPček, to asi jako když jsem použil tu blbost. Kurva. Prskavku na něj. No, teoreticky. Ty vole, utechni. Máme ho. A celkem rychle. Se musí nechat. Výtečně, přátelé, miniboss zabitej, hned mám radost. Ale dal mi zabrat teda, to se musí nechat. Ale už je tu hej, teďka když už umřem, tak už tady ten píčusek nebude, takže super. A hele, na kolikátej? Na čtvrtý pokus? Nebo tak nějak? Jako ty vole, začínáme být prostě dobří. Lubo, já už jsem to četl včera, ten remake na film The Thing, který je pro mě srdeční jako záležitost obrovská, takže snad to neposeru, tyvo. Přiznám se, že z toho mám trošku strach. Víčo, kurva, viděli jste ty reflexy a to ještě jsem chtěl přečíst, co kdo píše, ty vole. No kurva, teď přes most a propadneš a musíš lana sprintovat. Ty vole, to jsi měl napsat o chvilku dřív mencne, naštěstí teda, ty vole, jsem to dal i tak. Ale to byl mazec. To byl mazec, ty vole, to se. Pičí. Ne, jo. Jo nebo ne, jo. To je kripl. Já už to nechci jít znova. Jako ten miniboss je zabitý, jo, takže ten nám vadit nebude, ale i tak to nechci jít znova. Že by všechno? Ty vole, cesta ke Kongovi je teda poměrně nebezpečná, vole. Hejdle. Ale dobrý mencne, dobrý, jako upozornil jsem sice pozdě, ale vidíš, že i tak jsem to dal, kámo. A to byl reflex tigra, ty vole, to vám říkám. Nerovka jedna, zdravím tě, ty seš tady zřejmě novej nebo nová, tak tě vítám. Šerotka, proč? Tady jsou, co to je za debilní petardy? A kdo tady je tolik enemáků?
proč je tady tolik enemáků? A jdou do prdela. Oni po mně jako hážou nějaký petard, nebo co to je? A jdou do prdela. Co to je za blbce? Nová nejsi, ale nepamatuju si tě teda. Tak to je pruser. A já už nemám, ty vole, heal. Tam je checkpoint. Hej, kámo, kámo, dej ho, pojď, rest, dělej. No tak tohle bylo ochlup, viděli jste to? Možná jsem měla jiný nick, jo, je to možný, seš teda slečna, dobrý, i tak tě ještě jednou vítám, tady mezi námi. A ze smrtonosné zbraně 5, která se chystá, má tak, máš taky obavy? Abych brála, počkej, smrtonosná zbraň 5 s Melem Gibsonem a s Danny Gloverem. Už se zase chystá, kámo, já jsem tu sérii miloval, pro mě je to nejoblíbenější buddy movie. A jestli tam bude jako Mel Gibson a Danny Glover, tak ty vole. Ale co jsem četl na posled, to už je dávno, to už je tak půl roka, tak to zase odpískali, ne? Dobrý. A do prdele. No, tady tohle je podobného, hej, to je další miniboss, ale my k tomu Kongovi dneska nedojdeme, další miniboss, no to vím, všiml jsem si, ty vole. Tenhle, prosím tě, Manson jde nějak zabít, aspoň ta jedna tečka, abych nemusel obě dvě, asi ne, co? Ty vole, tady je na každém kroku hnedka miniboss, všimáte si toho? Zkusíme ty prckavky. Ne. Hej, tady, já vidím ale úplný hovno do piči. Debilní skurvená kamera, vole. To takové malé místnosti dají takového lempla, který, to je na piču, vole, skurvený sekiro, už to zase nesnáším. To je ale na hovno, já tam vůbec nevidím, kam mám uskakovat a nic, no. Kamera je zrádná a brzehojku, jako, ale jako jo, no. Jako a fakt, já jsem chtěl uskočit a jsem tam narazil do zdí, že, to je... Já na piču. Já mačkám, ať se kryje. On se nekryje. Hej, jako tady v téhle místnosti, jako mám zabít v takové malé debilní. Ne, uskakovat nemá smysl a kryt se, já nevím kolikrát on... Já potřebuji zjistit, jak je on udělá ten poslední pohyb. V téhle hře je doslova všechno proti tobě, fakt ale ty vole, fakt jako. Tahle hra tě tak nemá ráda, vole, a tak ti to dává najevo, vole. Piči. Tak, necháme se zabít a změníme si ten chvat, protože tady tenhle chvat mě sere. Umřeme. Dáme tam jinej, tenhle je fakt na hovno. Jdeš za Kongem, nemůže to být jednoduché. Proti tomuto argumentu jako nelze cokoliv namítat. Tak tohle je na piču. Co je tady tohle? Jako vypadá to epicky, ale je to pomalý, ale zkusíme to. Ono to žere ty spirit blbosti, aha. Tak to nechci. Tohle taky nechci. To mě asi nejvíc vyhovuje tady tahle blbost. Tuhle necháme. Hej, jak ho zabít, ty vole? No.
Ale já mačkám R1, držím L1 a on se kreje až, když už jsme mrtví, vole. To je na piču. Nesmíš držet, ne, to není pravda, to můžeš držet, když už dělá nějaký kombo na tebe, tak to držet můžeš. Tam jde o to načasování, že když to zmačneš první přitom, tak ho můžeš nějak vykryt, nebo tak, no. Vidíš, teď jsem to zmačkal včas. Hej, to se vůbec nedá. To je nehratelný. Tohle je nehratelný, já to mrdám. Tady já mu ani nemůžu utíct tohle. On nemá tolik HPček, ale kurva. Tomáši, zdravím tě, kámo. Tohle, ale to je blbý tady tohle. Tohle se mi třeba fakt nelíbí. Malá místnost, takovej neohrabaný boss. Tohle si mohli, vole, vymyslet trošičku jinak, ty čuráci. Nemá cenu. Ne, ta nemá cenu na něho ani skákat nic. On naštěstí jako nemá tolik HPček, tak tam fakt stačí jako pár komp. Ale ty vole. Tady nejhorší, že mu nemůžu jako... Když se kreješ, tak to zvládneš akorát jednou a když, vole, utíkáš... Sebrat obranu tím útokem hned po petardách. No tak to se snažím, že jo? Já hodím ty petardy. Ne, on... Hej, ale on se rozmáchne, udělá 20x kombo, vteřina pauza a znova volna. To je, tam máš prostor na protiútok jak piča teda, ti povím. No a s tímhle debilem teda, to jsem nadával na toho prvního plyny bose, co jsme dneska zabili. Ten byl, vole, zlatý proti tady tomuto píčusovi. To nebaví, už mě to nebaví. Jak mi nebudá šanci využij ji na 100% a je konec. No přesně tak, ne co? A já mu tu šanci nedávám, jakože bych mu udával schválně. Tady ani není kam utíct, hej, jak ho mám zabít, mě řekněte. Teď jsme ho skoro měli, ale to by stejně byla teprve první ta červená tečka ze dvou, to pak musíš ještě tak znova.
Ale rozumíš, já tady nemám prostor jako se kryt, protože se ukryješ akorát jednomu tomu kombu a to ještě jaksi blbě, to jaksi nefunguje. Utíct kam nemáš, vole, tak do píči, co chceš dělat. Vidíš, a už mi rozjeval obranu. Skočil si mu za záda, to bylo dobrý, udělat to párkrát, tak to zvládneš. A nebreč, kámo, musím brečet, jsem v dietě. Boss fighty v malých místnostech je totální píčovina, brzevojku, pod to bych se podepsal. Tohle je prostě fakt jakhle blbý, i to vypadá podle mě blbě. Prostě. Já se mu za ty záda nedostanu. Josef Pasek, zdravím tě, Josefe. Kurva, skoro jsme ho zase měli toho pičusa, ale to takhle nedám dvakrát za sebou, prostě nedám. Nemám nic už, nemám, račte přijít za chvíli. Vidíš, teď mi zničil obranu. Až mi dojdou ty blbosti, ty křižky na ty petardy, tak pak už to vůbec nepůjde. S těma petardama teoreticky... Musím používat ty petardy, kolik jich ještě mám? No, úplně extra mocné, píče. Já nic nevidím do piči, skurvená hra, vole! Vidím hovno! Zdechni, debile. Vulva hry mají bavit, vole. A když to má být výzva, tak ti to má bavit. Tohle mě deprimuje. A tohle je prostě ale debilita té hry, to je chyba té hry. Když, vole, přijdeš a vidíš piču v rohu, vole. Teď jsem ubral první čárečku, ani se mě nedotkl. Ještě máme život. On používá jakýsi jiný komba, co já neznám, vole, zase. Aleši, jde to ale blbě, kámo, jinak zdravím tě. Protože si to relativně dobře vykryl. To relativně bys měl dát, kámo, do sakra velkých úvozovek a... To zmačku dvakrát. Kurvená žirafa, vola se jmenuje, nebo co. Že mě se ho podaří zabít jednou z 20 pokusů a toho ještě musí zabít dvakrát za sebou.
ve všech recenzích zmiňovali právě boss fighty v malých místnostech jako obrovský zápor hry, s čím souhlasím. Tak s tím já taky kurevsky souhlasím. Že tady je to často fakt, že je to prostě... Stávej ty pičo sekirovská! Já už nemám moc HPček. Já už jsem neměl ty prckavky. Hej, teďka se musím oživit a rychle ho zabít. Prosím. Jo, ty vole! Konečně, debil! Vypičenej, vole, mrtvý. Doufám, že dnes bude stream dlouho. A braze, hojku! Už jsem to chtěl pomalu vypnout, tak jsem se sral s tímhle debilem, ale teďka už mám zase radost, takže dobrý. Díky moc, Mencne, díky moc. Tome, díky kamaráde. No a tohle mě teda sralo. Fuh. No máme to. Tak, tady určitě bude nějaká tajná věc, jasný. Levou zadní, to napsala Brazovek. Jo, to jo, přesně takhle to vypadá, když někoho zabiješ levou zadní, vole. O 5 let života jsem přišel, vole, nervy, vrásky, vole. Ale díky, přátelé. Prozkoumáme to tady. Jako dobrý je, že ty minibosy jak zabiješ, tak už se tady neobjeví, jo? Takže prostě jako... Už víme, že máme klid. Tak, most, budeme se hlídat. Co? Píč, do prdely, ale to mají brutálně udělaný. Jako ten vizuál je úplně brutálně. Ty vole, tady ještě po nás jde jakýsi kapr. Ty vole, ti kapři. Hej, to mají ale brutálně udělané. Vizuálně, je to úplně přenádherný. Já nevím. Čo, ale běž do prdele, Alfons. HPček mi moc nezbylo. Ale máme tady bonfire. Takže ještě musíme zabít tady toho, tady tu anakundu, nebo analkundu, nebo baziliška, nebo co to je. Počkej. A on jde zabít? Jako, Mencne, on jde zabít, nebo nejde? Ale teda ten se mi líbí, jak se pohybuje a tohle. To mají hodně dobře udělané. To se musí nechat, že tady ten vizuál toho hada je teda nádherný. Jo, takže tady nejde zabít. Dobrý. Takže pokračujeme, přátelé. Tohle se mi třeba líbilo. Tohle teda... Jak se pohybovalo, frajer. Tak jo, takže tady. To bylo hodně dobrý. M-
Musíš vylíst na skálu jako Harry. Zítra je poslední díl, že? Relikvie smrti. Nebo relikvie smrti, nebo jak se to jmenuje. Jinak přátelé, po dlouhé době opičáci, tak to jsem posral, omlouvám se. Po dlouhé době bychom mohli dát donate goal na záhadu Blair Witch, která bude v pondělí vycházet, co říkáte? Horor, a ten teda fakt si přeju. Já jsem teda na něho měl do piči. Jsem dobře, nebo jsem úplně někde v prdeli? Já jsem teda na tu hru se přiznám, že jsem měl prachy bokem, ale teda bohužel jsem musel všechno dát teďka do psu, do těch čipů a já jsem koukal. Takže se spadl do jakési kyseliny. A do toho, a dejzince na tu kastraci, no, tam jsem teda teďka nechal, no x tisíc, no. Více jak kolik, 6 litrů, no, dohromady. S čím jsem teda jako počítal, ne tak moc teda, ale do Blair Witch určitě půjdem, jo, ať už dřív nebo později, tak do té hry půjdem. S tím plaváním jsem si vzpomněl na 7. rotu, jak tam Shodar učil plavat. Počkej, co, já znám akorát rychlou rotu. Chipadale. Karo, s tvýma kilama má šanci toho Konga zabít ještě dnes. No, uvidíme. Uvidíme, jestli k němu vůbec dojde, tyvo, jako víš co. Hele, máme otročenou pičku. Ty pičo, dívej se těch opičáků tady. No tak tohle nebude prdel. Nechte mě. Tam ne? Proč? Já jsem jim chtěl dát co proto. Ti říkám kámo, že je killnul, vole. Po mně ještě tady nějaká... Neříkej mi, že po mně ještě nějaká opice střílí, ty vole, fakt. Tady má nějaká debilní opice flintu, ty vole. Jsem mrtvej, ale ještě se můžu oživit. Sedmá rota je válečná komedie. Mně to něco říká. I návrat sedmé roty, že to je už něco staršího, ne, myslím. Říkám, že zabiju. Ty vole, děj se. A ještě tady je nějaká, ještě tady slyším pištět nějakou pízdu. Ochránce na tebe. Tyhle opičky zabíjet můžeš. Tyhle opičky killnout můžeš. To jsou zlý opičky. Jsou tuhy. Počkej, odsaď jsme přišli. Když jdu tam kecel a ty je vyvraždíš. No tak to už je věc druhá. Ty vole, Kong! Že jo? Počkej, Greta tě vzbudí ze spaní. Greta Van Fleet. A řekne mi Black Smike Horizon. Jejich táta ti toho platí. Já už ho tam vidím, toho parchanta, že je to on? Tady nějaká babizna. Já jsem tady ale ještě dole viděl. Jo. Tady tohle, přesně tady tohle. Tak přátelé,
Jdeme na Konga. Jde zabít ze zadu. Zjistíme. Nejde. Jak čumí, vole. Uzeran. Guardia Ave. A už jsem ho jednou trefil. Ty píčo. Hej, on má tady. On má v hlavě zapíchnutý meč, že byste si toho. Jo, přesně, ano, lano. Lano na něho občas můžeš hodit. Komba. Na něho petardy, to je fakt, je to opica. Ano, ano. Petardy teoreticky bychom mohli zkusit. Cracker, díky moc za jeden bit. Mencne, jak ty jsi tu pochcanou opicu zabil? Dele. On si prdl. On si na mě regulérně prdl. Viděli jste to? Díky moc za podporu, díky moc za bity. Těžce, hodně těžce a strategii jsem čuměl na YouTube. Vykastruji. Tak mi tu strategii popíš, jak ho zabít. On si zas na mě prdnul. Píči, škoda, hej, on má jenom jednu tu tečku, hej, my jsme teďka už mu ubrali jako 3/4 HPček. My ho jako dřív nebo později zabijem. Krakery, díky moc za podporu, díky moc za bity, i tobě, Kubo. Teda Atome, omlouvám se. Je to opíce, co čeká bez tak, co po něm hází svého hovna. Jako to je pravda, ale jako teda, že ti vole, že si na tebe prdne. Zase si na mě prdnul.
má dva. Jeden ten. HPček jsme až tak schopni ubrat. Asi si dal moc bílkovin, proto prdí. Jako je to možný, no, je to možný, ale tu opicu chci dneska zabít, přátelé. A jako hratelná je ta píšťucha. Dívejte se, jak jsme teď na tom. Ty vole! Kolikátej? Sedmej pokus? Takže začínám být dobrý, vole, jako regulérně. No tak to si děláš prdel. No tak to si ze mě děláš srandu. Tak tohle už nehraju, tu hru už v životě nezapnu. Nějaký pochcenej teror. Prý petardy nepomůžou, nemá hlavu. To je pravda, to mě nenapadlo. A já už ani navíc nemám. A to bylo mrtvý. Tak to bylo... To bylo... To je v piči. Ten kripl žijí bez hlavy. Mencne, jak v té druhé fázi ho killnout?
si hrabe do té říče. Zabít v té druhé fázi. Na první fáze mi jde už celkem dobře, a to co dostí tu druhou. Ten teror. Ten teror já uteču. Ale jak ho teďka zabít? Dobře, teror neuteču. Musím rychlejš, no. Vezmi hlavu a zdrhej. Já to bych mohl vidět. Jsem mu kolik čtvrtinu. Mám poslední lektuár, to už je v piči, už jsem mrtvý, jo. Ty vole. On se otáčí jak pičus, ale jako... Tyvo, skoro jsme ho dali, ale... Skoro, no tak... Mrtvej, už jsem to viděl, můžeme uskočit. Ta první fáze je hratelná. On je tady fakt jako pomalej, nebo jako pomalej není. Jo, teď jsem na něho moc skočit, ano.
kurva. Nemotornej, ano Aldo, to je to. Ale jako hele, dneska jsme se posunuli, zabili jsme dva minibose a toho hlavního z poloviny, víme, že hratelné. Ještě chvilku to, ještě párkrát to zkusíme. Jedeme už teda přes hodinku, ale že jste tak hodní, tak ještě párkrát to zkusíme, kurva. Díky moc za podporu. Kurva, teď jsem zase na ní pomohl skočit. Zase si na mě prtnul a otrávil mě. Si obtížnost hry do částních inventáří. Máš na to věc, nechci. Nechci si nic zlehčovat. Jako já chápu, že je to asi jako nějaká schopnost teda z toho, jak jsi to napsal. Ale já ho chci zabít normálně. Ne, já takhle ho nezabiju. Kurva bylo, jsem ještě neviděl tuhle schopnost. Já už zase nemám healy. Se ještě oživit nebo už jsme mrtví? Můžeme. Ne, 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 teď jsem to posral. Ty vole, škoda, hej, ale moc nechybělo, ty vole. Hitmaker, zdravím tě.
mu zasunu ten meč do análu. Jo, jako tak zkusit to můžu. To zítra, tyjo, zítra mám volno, že bych konečně také zapnul Sekira, neměl jsem na to poslední měsíc vůbec čas. Jediný, když neutočí, když hřve, jako to půjde, hej, to půjde, to prostě, teďka je to fakt o tom lucky, že párkrát mě netrefí a mám ho. Ten kripl mě zas otrávil svým prdem. Ne, teď jsem to posral. Teď jsem to posral a teď to refreshnem. Krakene, díky. Díky za bit. Ty vole, my už nemáme. Aha. Nám už došli ty... ty věci na ty prskavky a tak. Se nedá nic dělat. To se ho bude zabíjet hůř. Škoda, že jsme teď umřeli, protože teď jsme mu hodně ubrali a to, kurva. Daří. Teď jsem uskakoval schválně na druhou stranu, ale ty vole. Teď jsem schválně, když mě chtěl chytit tou rukou, tak jsem schválně uskočil vlevo až za tu ruku a stejně mě chytil ten píčus. Teď už nemám ty prckavky, no.
Musíš být víc ve vzduchu. A v té druhé fázi, jo, v té první uvidíme, no. Možná jo, jak no. Tak to vidíš, ale jsi ve vzduchu a on tě stejně trefí, vole, pičus. A ještě mě otráví svýma prdama. Tohle to je škoda. To je škoda, jak ho netrefuju prostě. Bez těch prskavek je to těžší, jo. Hrab se v té prdeli. Na tom špatně, jo. Popsanej řev. Ještě jednou můžu ho žít. Ale o to, že s těma prckavkama mu v té první fázi jako ho zabiju rychlejš, nepřijdu tolik HPček a v té druhé fázi můžu trošku víc taktizovat, trošku víc se pohylovat a tak dál. Ne, neohrapanej smrt.
Teď zase jsem viděl hovno samozřejmě skrz kameru. Vidíte, ty prskavky jsou úplně jako bombový. A to jsem ji použil jenom jednou. On mě zas otrávil tím debilním prdem. Dívejte se, jak mi furt klesají ty HPčka. Vydám strašně málo. Prčíc. Mám, ne, už nemáme, jak to? Nemůželi předtím, kurva. Ta druhá fáze, člověče, nevím. Krakene, díky. Krakene, vždycky jak umřu, jak pošle jeden bit. To kdybych to hrál, vole, non-stop, tak budu milionář za chvilku, díky těm jedným bitům. Co mě teďka třikrát dotkl, nebo kolikrát. Tome, díky moc za podporu, díky moc za 30 bitů, Krakenovi za x bitů. Jenom jednu lahvičku jsme teďka vypotřebovali, neumřeli jsme, to je teďka nejlepší, jako ta, ale on nás může zabít úplně jednoduše nějakou píčovinou prostě. Čím je to? To je Poison. Čím je ta blbost, jak říká, to je, když hoříš nebo co? Teror?
Tak a teďka si vynáte teror. Ubývá nám, jako a nevím jestli míň, ale... Žijeme. Teď umře, no, protože jsem chtěl víc ubrat, ale nestačil jsem uskočit. No, těžké. Do píči. Prdem, to mi ubere vole čtvrtě HPček. Na tom nejsme dobře, máme jenom 3 lektvary. Do první fázy jakž tak dáváme. Ale druhou ne. To jsme měli předtím, to nám moc nepomohlo. Vstávej ty pičo! Slyšel jsi? Kryt, já jsem se teďka snažil jako se kryt, ale... A teď jsem tady to nesnačil kryt, ale... Tak jo, přátelé, pro dnešek končíme, protože už nemám sílu. Jeli jsme hodinu a půl, posunuli jsme se hodně, ale čeká nás Kong. A Kong...
Zřejmě nebude jen tak. No, uvidíme, co s ním. Díky moc, že jste tady se mnou celou byli. A teďka bude stream až v neděli. Zítra nebudu stíhat, v sobotu mám prasečák, takže budu úplně mimo. V neděli dáme asi kecací stream klasický, uvidíme. No a Konga. Uvidíme, jestli se ho pokusím zabít sám mimo stream, ale to asi, no možná. A třeba na něho půjdem příští herní stream. Hele, uvidíme. Ještě jednou díky moc všem, že jste koukali, díky moc některým za podporu a užijte si zbytek dne. Víkend, který mě teďka čeká s prasečákem, já to tak nějak zdokumentuju, ten prasečák, má na co vzpomínat, jak jsem si to užil, ty vole. A to je vše. Mějte se. Ahoj. Čau. Pochcený Kong. Nejhorší je, že víte, že fakt jako na něho máte, jo, že to jde, že je tam ta poslední fáze, kde potřebujete mít i trošku štěstí, ale to dřív nebo později padne.